Dobrý začátek videa. No, čau lidi, vítám se do Šuda. Dneska jsem tu zas, tenhle tlustej ksicht já. Pokud vidíte moje vystříhané video, po dlouhé době zastříhám videa. Ano, jsem zas v studiu. Úplně stejný den to natáčím. Moment. Dáme střih, já si dám klávesnici a jdeme se dívat na komentáře. Takže teď. Takže, mám tu klávesnici samozřejmě. Mám počítač a jdeme odpovídat na jednu otázku. Čím bys chtěl být, až budeš chlap? A nevím, jestli budu být chlap, úplně pořádný pracovitý, což vidíte tady. Ale tak bych chtěl být hlavně hasič nebo policajt, ale spíš policajt. A nebo závodník prostě, co půjdem. Tak, klikneme na další. Tak, co tu máme dál? Čekat. Udělej někomu prank. Tak jak jako prank? Samozřejmě pranky. Pardon, že tu je tento káblík, nejde to oddělat. Prostě pranky jsem si říkal, že budou mini pranky s Honzou. Možná, neříkám, že jo, ale jakože možná to bude na Honzův kanál. Honzův kanál je Honzy nějak 12, má dobrý stream z Fortniteu. A my jdeme udělat ten prank, no. Si nevím co, ale něco vymyslíme. Třeba na babičku, ne kecám, babička už je stará, uděláme prank na psa. Takže jdeme na to teď. Takže lidi, musíme potichu, jo. Musíme potichu, Čau, tuláku. Čau. Jak se máš? Nemáš pavouka. Tak den. Nejprank. Tak. Úplně nejprank. Umím cheater click. Ano, je to easy prostě. Uděláte takhle ruku a uděláte. A úplně jak když krabáte, ale. Tak. Jdeme na další úkol a tohle video bude fakt, jakože fakt krátký, protože se mi to fakt nechce stříhat. Dneska už jsem stříhal jedno video a to mi zabralo tak aspoň hodinu. Tak, další koment. Chtěl by si dělat parkour, až budeš větší než tvůj táta. Nevím, jestli úplně znáte mýho tátu, ale dobře, můj táta má 2 metry. A nevím, jestli 2metrový chlap udělá backflip na veřejnosti. Fuj, nechci si to představovat. Ty nohy prostě. Takže já se na to vyjádřím. Nevím, ale možná jo, ale asi ne. Hej. Samozřejmě tyto otázky mi posíláte na Snap. Na Snapchatu se jmenuje Davídek 1000, dejte mi follow na TikToku, na Minlipsu a na Instagramu a na tady mi dejte odběr, prosím, a hlavně lajky.
ty mě potěšilo nejvíc. Takže po tomhle komentářů furt asi skončíme. Kdy plánuješ mít někdy děti? Jakože asi ne, protože jak vidím, tak ty holky fakt na mě letijou. Asi ne. Jo. Ne, asi ne. Jo, ale ne s ní. Tak proto to říkám. Asi ne, fakt ne. Takže na poslední úkol. Nebo otázku, to je jedno. Něco napsal. Den na další otázku. Vyhoď z okna kameru. Co vás tu napadá? Já vám říkám, že tohle budu dělat v dalším díle, protože já musím ještě dělat úkoly. Takže pokud se vám video líbilo, dejte mi lajčiček a odběrčiček a zvonečiček. Pokud jste tady nový, tak mi dejte odběr a zvonek, který vám zacinká na dobrou náladu. Pokud nedáte zvonek, tak vám zvonek bude tak dlouho bimbat a cinkat až do večera a nebudete moc spát, takže děkuju a čauky, mňauky, lidičky.